Možná se sami sebe teď ptáte, co to přesně před sebou na monitoru nebo televizi vidíte. Jde o instalaci polygonové hřiště, kterou vytvořila skupina White Void a má se používat v klubech, ve výstavních halách, anebo pakliže jste asi trochu bohatší, tak třeba klidně u vás doma ve veliké vile. V zásadě jde o projekci laserů na trojrozměrnou strukturu, jak to tady vidíte, a asi vám to připomíná film nebo hru Tron. Je to takové vlastně vytvoření virtuální reality, jenže ty jednotlivé čáry reagují na lidský pohyb. Speciální čidla detekují, kde se právě nachází osoby a podle toho přizpůsobují svoji projekci. Je to opravdu velmi zajímavé, takové vlastně jako živoucí těleso, a na jednu trojrozměrnou instalaci tahle se vejde třeba 40 lidí a není to všechno, dají se na tom měnit ty nejrůznější tvary, abstraktní nějaké linie, vysvěcování kontur, promítání nejrůznějších věcí, jak uvidíte i v tomhle videu. Co je na tom ještě zajímavější, je, že program, který tuhle malou virtuální realitu pohání, nedetekuje pouze, kde se ten člověk nachází a podle toho potom promítá ty některé prvky na kulisy, ale navíc může měnit i atmosféru hudby nebo se celkově přizpůsobovat nějaké náladě. Díky univerzálnímu hardwareu a softwaru je možné polygonové hřiště aplikovat prakticky na jakoukoliv trojrozměrnou kulisu, která je pod ty lasery a senzory položena. Tím pádem tam můžete položit třeba skříň a ono to na ní promítne pak takovouhle krásnou věc. To by bylo z mluveného slova vše. Podívejte se dál, jak krásně se může polygonové hřiště měnit a zkuste si třeba představit, že by se někdy objevilo v některém z českých nebo pražských klubů. Určitě bychom se na to zašli podívat, že?